mocném šiku připraveni čeliti hrozbám všem a utěšit navždy hlasů zlých, jenž činiti špatnost by chtěli v zemi české. A uprostřed družiny brojné jestliž možnost patřiti svatého Václava, jenž z lůna české země vzešel a který po celý život svůj ni žádnému zlu skvétati nedal. A toliko dobru a právu to na život klidný a v poctivosti i víře ku příkladu všem ostatním úkol vždy byl. Ano, svatý Václav, pevný ve veškerém konání svém, kteréž to toliko k tomu vždy vede. Těm, jenž poctivě konají v každém dni, který jest nám Bohem všemohoucím milostivě dopřán, nechť právě jim bylo po všechny časy v zemi české hojnosti veškeré opatření. A právě nyní, v této chvíli slavnostní, přijíždí na svém koni svatý Václav, vévoda a patron země české, obklopen veškerým lidem věrným a bohobojným, který ku příležitosti této ze všech koutů naší země zde se uhotovil, by spatřiti vladaře svého mohl. Již praporce a korouhle svatováclavské hrdě se ve větru vzdoupají. Již hřmění bubnů a dusot kopyt chvíli tuto vzácnou oznamuje. Chvíli, ve kteréž to též i v každém z nás ruch krve svatého Václava koluje. Neboť stejně jako on, tak také ani my nedáme slabým v bahno upadnouti. A stane-li se tak, ať jsou vždy těmi silnějšími znovu ve vší důstojnosti napříjmeni a ke stoji pevnému, nechť je jim ostatními pomoženo. Tak by jistě učinil i svatý Václav, ochránce slabých a patron české země.